Ok, zdarec sedím. Já jsem Nadir a vítám vás tady na našeho dalšího videa. Tentokrát jdeme zase kompletně a krátkým. Děkuji za 158 odběratů, vážím si to hodně. KFC, McDonald's. A kurva Polák. No. Hello. Šema, Čech, hello. Češku. Where are we going? Ochu, vždycky si budeme volat. Dík, mě flashnul, dík. Unbox. To piči, kurva. Je tu zbraní. Piče, fix, kamo. Yes, yes, yes. No, chyra ty to děláš. One more. Nah, thank you. Thank you. To piče, já jsem kurva. Kurva do hajzlu. Ochu, já nejsem zvyklý na ten config. One check, long, long, one long, one short. Short, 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 short. Aha, tak jenom jeden, že jo. Pěkně vám děkuji, že jste velice spolupracovní tým a brzy. Můj tým je velice spolupracovní a rád komunikuje. Tak vypadni do píči už. Ty vole. Kámo, co ten žlutý zase dělá, vole? No, to je... Jsi v prdeli. No, vypadnu mi zapojovat. Do prdele. Já s holkama nerad hraju. Buď pak pištěj, vole. Kamo, jestli to je reálně Nikola, tak ji pošlu do hajzu. Kamo, já mám lagy, vole. A kdybych neměl, tak bych tu kundu vypnul hned, vole. Aha, tak na Ačku nikdo není. Výborně, děkuji, že mi to, vole, řeknete, vy idioti. Do prdele. Uzme jedna. Kamo, teď vypnu tomhle zmrde, vole. Hrajeme ještě prostě nějaký holce, ty vole, kamo, to je taková ostuda. Ještě mi někdo volá, to je ostuda. Kamo, ne. Kamo, však nebudem hrát ani dvě kola, vole, to už vidíš, vole, že to je pojeme. Kamo, protože to je mid, ty vole. To je hrozná sebevražda tohleto. Já jdu prdele, když chceš jít sem mid. Kamo, ty vole. Uni, ty špeku. Počkej, já jdu s ním vyjebat. Kamo, záda. Ty debile, záda! Kamo, jdi do hajzu. Ok, jdeme paní, já se s vámi učím, mějte se hezky a čus.